Tak chutná vítězství nad Karvinou, to asi po každý chutná. Jo, to chutná vždycky výborně, teď ještě máme vánoční zakončení sezony s klukama jenom tak decentně všetně, takže můžeme mít dobrou náladu, předat si mezi sebou dárky. Jo. Můžeme být veselí, můžeme si užít o vánoční pohodu, sice v lize jsme druhý, ale to více není nic neznamená, teď je důležitý, že jsme postoupili do finále a můžeme mít dobrou psychickou pohodu do další části sezóny. Když se podle tebe ten zápas zlomil, byl to hned ten úvod, když jsi měl i ty o několik zákroků? Teď těžko říct, jako s Karvinou ten zápas, bych řekl, že se asi nikdy neláme, tam prostě musíme jít až do konce, protože my jsou schopni během posledních 2-3 minut tam ten zápas otočit, takže tam bych asi neřekl, že se v nějaký chvíli lámal. Tam bylo důležité, že jsme celý zápas šlapali, krom pár výpadků, kdy jsme dostali tři góly do prázdny za sebou snad, ale krom takových menších výpadků si myslím, že to bylo dobrý a fungovalo nám to celý zápas. Byl třeba pro vás určitým varováním ten extraligový zápas v Karviní, kde jste taky skoro celý utkání vedli a nakonec jste odjeli v prázdnu? Tak to je takový, my nemůžeme se asi upínat takhle k jednomu zápasu, že jsme prohráli, tuším o gól. S Karvinou už máme bude hráno tolik vzájemných zápasů, že každý ten zápas je jiný, navzájem se známe a musíme vždycky se začíná od nuly, nemůžeme opravdu koukat zpětně. Byl to jeden z těch snažších zápasů proti Karvině? Tak podle výsledku to možná tak může trošku vypadat, ale nemyslím si, že by to bylo nějak extra snadný, jako celý zápas jsme museli makat, aby jsme je nepustili do vedení. To se tuším během zápasu nějak nepovedlo, že celý zápas jsme vedli, ale nejsem si jako jistý, ale myslím si, že jsme celý zápas vedli a fakt jsme museli hodně makat, aby jsme nepustili třeba na remízu nebo do vedení.